den, vítám vás u dalšího dílu podcastu České taekwondo. V našem studiu vítám Milana Prokeše. Dobrý den. Milan Prokeš je vedoucí školy Velešín, také velmi úspěšný veteránský závodník s mnoha zkušenostmi a samozřejmě jeden z takových průkopníků taekwonda v jižních Čechách. Takže my se budeme bavit nejenom o taekwondu, budeme se bavit o tom, kdo je Milan, protože je dobré vždycky si ty lidi představit jako i z té druhé strany. Tak Milane, já na tebe budu mít možná všetečné otázky, ale myslím si, že se zase dozvíme spoustu zajímavých věcí, protože já jsem se o tobě nedávno také v nějakém online tréninku dozvěděl něco, co jsem o tobě nevěděl, tak třeba do toho zabrousíme. A má to být humorný pořad nebo jako vážnej? Jako... To záleží, jak se to bude odvíjet. Jako, měli jsme být seriózně humorní možná, ano, ano. Ale myslím si, že na tom úplně nezáleží. Co, Milane, děláš? Co je tvoje zaměstnání? Tak vlastně po revoluci jsme se s kolegou dali na zdravou výživu, takže jsme založili velkou obchod zdravé výživy. A byl to fakt jako jeden z prvních velkou obchodů zdraví výživy v České republice, ale postupně pak jsme přešli, protože ta zdravá výživa za stolik nevydělávala, tak jsme přišli pak na pekařinu a té se držíme do dneška, zásobujeme pekárny, cukrárny vlastně přípravkama a, takže jste jako dodavatelé těch. Přesně tak. A zástupci vlastně několika firm. Aha, zajímavé. Od zdravé výživy, ale myslím si, že když vidím tvoji figuru, tak bych jako typoval, že jsi v tom biznisu pořád. A co děláš, když nejsi na tréninku taekwonda, nebo když netrénuješ taekwondo? No, mění se to s letama, jo, takže teď v současné době už jsem se přestihl, že i večer jako více odpočívám. Ale docela v tom volném čase tak se fakt věnuju lodnímu modelářství. A pak práci na zahradě, protože fakt máme jako i malý baráček a kolem zahradu, tak to tam člověk zvelebuje a cítí se tam. A já vím, protože jsi mi ukazoval nějaké knížky, které si vlastně jako kreslil pro ně obrázky, takže se věnuješ malování. Ne, jaké úrovni, jako to, ono, to je taková divná otázka, já čekám, že na té špičkové Picasso, ale jako, co je jako tvůj žánr toho malování? Něco, když k těmu bych to přirovnal, možná takový jako Zdeněk, něco mezi Zdeňkem Millerem a Kájou Soutkem, když to jsem si tady vzal velký sousto, ale tady ty dva mi učarovali, takže vlastně Kája Soudek, jehož námětem byly krásné ženy, což taky není špatný téma, ale vlastně Zdeněk Miller zase pro ty děti, tak mi se to tam furt tak jako střídá, jo, taky, no, ale k tomu, už jako v mládí mě bavilo kreslit, jo? Hlavně vlastně ty postavičky a zvířátka a něco na styl myšák Miky a tak člověk si jako dělal takový ty svoje postavičky, ale pak jsem se k tomu dostal, dalo by se říct, potom spíš v té dospělosti, protože moje taková vzdálená příbuzná, která byla docela takovou i slavnou regionální spisovatelkou, hodně vlastně dělala pověsti, hlavně o Českém Krumlově, tak mě oslovila s tím, jestli bych jí neilustroval pár knížek, takže vlastně to mě přinutilo se k tomu vrátit a ono opravdu všechno se musí trénovat. I to kreslení, jakmile z toho vypadneš, tak zase pak už. Teď... Je potřeba mít tu jistou vycívenou ruku. Takže já vím právě, že jsme se nedávno bavili o tom při nějaké taekwondo příležitosti, že si právě ilustroval jako v podstatě historickou knížku, že to je jako nějaký pověsti? Román. Tady to je román. A jednu právě knížku, kterou napsala, to bylo taky jako na zakázku v Kdo zná Krumlov, tak vlastně kde je dům Loutek, tak to bylo, dalo by se říct, dělané na zakázku, kde vlastně jakoby Kašpárek s takovým trpaslíčkem prochází ten dům Loutek. Jo. A je to jako fakt, jestli myslím, že tahle knížka byla z pohledu té mojí tety jedna z nejúspěšnějších jo, pro ty děti, takže ta vlastně, tak tu jsem pak jako ilustroval, jako dalo by se říct, pro ty děti. To mi sedlo asi možná tak nejvíc, než pak takovej ten román. A ten román ale zase je cenej, co se týká toho těch historických údajů. Je to o Oldřichovi II. Z Rožumberka, který se zasloužil o to dominium krumlovský, takže to je taky jako zajímavý. Takže to je takový ten... Tak velmi zajímavý koníček, úplně odlišný samozřejmě od toho taekwonda, od toho
biznisu, který děláš, jako zásobování pekáren a podobných zařízení, no, tak super. A jako co se týká té modelařiny, jsi říkal jako lodě, jako děláš jako historický, jako plachetnice, nebo jakým směrem, ať si to představíme? Já ti ani nevím, Ondro, jestli to mám tady říkat, protože když to řeknu, tak se určitě v Lešní ozve výbuch smíchu, protože dělám váleční lodě. Hlavně z druhé světové války a vlastně jedna, myslím si, že i když to jméno vlastně té lodě řeknu, tak on je to známý příběh, je to třeba německá bitevní loď Bismarck, která měla fakt zajímavý jako i vlastně ten příběh. A tu jsem dělal 2 roky a hlavně jsem se té stavbě věnoval vždycky po příjezdu ze soustředění, ale tím stylem, že jak jsme byli unavení z toho cvičení, tak já jsem tam vždycky většinou v té dílně usínal. Jako u toho. A jednou jsem to neprozřetelně řekl taky mezi těma našema, no a od té doby prostě se to se mnou vleče, že tedy proto dělám ty lodě tak dlouho, že vlastně u toho spím, no a manželka ta zase jako říká, no podívejte se, to jsou roky vlastně manželského života, který nestrávil on se mnou, ale strávil to nejenom s tím taekwondem, ale i s těma loděma. Člověk se nezavděčí. No, tak oni ty koníčky o tom bývají, jako bys taekwondo, nebo ta vášeň do modelářiny a čehokoliv, vlastně každý koníček je všenou času. A když jsme se teda bavili o tomhle, jakou třeba posloucháš hudbu? Co je tvůj žánr, co jsou tvoje oblíbené kapely, co posloucháš? Hele, mám fakt taky, na vojně jsem pak se naučil hrát na kytaru a prostě mi vlastně jako učarovali ty bratry Rivolové, jo, Miky a Vaby, který jako už nežije, a ty jejich texty vlastně, a je to taková droga, protože ty písně vlastně jejich jsou o životě, ze života, jsou fakt jako některý i docela takový jako drsný, že vlastně dalo by se říct, kolikrát ti to pomůže i z různých těch chmur a nálad, jo, že pak si řekneš, a tak on ten život je jako krásný. Nebo mám, ten můj problém je malej. Ano, ten problém je malej. A vlastně i oni byli průkopníci jako té moderní tramské písně, jako pak ty 60. leta, tak ty fakt miluju. A ještě navíc oni mají základnu v Jihočeském kraji, jejich Fort Hazard, kde jsem byl i několikrát vlastně i u toho Mickeyho Rivoli. Tak ty mě inspirují nejvíc, ale pak samozřejmě, že jo, Spiritual Quintet a tady ty vlastně ty, ten folk, to se mi líbí taky. A sleduješ filmy nebo dostaneš se mimo taekwondo trénink, mimo pospávání u sestavování váleční lodí? Jo, to víš, jo, taky. To vlastně i teď taky to máme takový, nebo měli jsme vlastně takovou, dalo by se říct, takový manželský vyžití v tom, že vlastně byly westerny na ČT2. Neděli vždycky, tak to jsme se na to přímo jako těšili, že vlastně bude western od 8 hodin, tak fakt jako, ale opravdu Clint Eastwood, to je vlastně tak filmová klasika, filmová, legenda. Charles Bronson, ano, jo, a tady to, tak to jsou takový, že se na to díváš s tím pohledem toho, že ta spravedlnost zvítězí a že prostě jako stojí za to žít v takovém městě. takže to jo, westerny, nebo pak zase drsný Harry, že jo. Tak ono ten jako drsnej a divoký západ jako bylo jasně jako v těch filmech jako to dobro a zlo a končilo to většinou naprostý většině dobrém. Byť asi jako historikové by s tím nesouhlasili, že to ve skutečnosti možná tak nebylo, ale pro takový to pohlazní na duši jako je to OK. A úžasný jsou ty přesné rány, že jo, tak si úplně říkáš, jako i my v tom taekwondu vlastně, jak, že jo, to soustředění na to, tak oni taky vlastně bez mrknutí oka po pár panácích dokázali ustřelit, že jo, tam nebo se střelit mouchu z lustru, jo, takže jo. A pak samozřejmě komedie, jako český to je opravdu zase, jo, co si budeme povídat, hlášky z filmu, tak svým způsobem vlastně to jsme i taky přežívali pak s klukama v reprezentaci veteráni, protože to bylo pořád něco, jsme omílali, že jo, ty vlastně známý bonmoty. Já jako jsem se na reprezentaci leta podílel po té stránce rozhodčího, ale měli jsme mnoho společných cest a pamatuju si, že vždycky frčeli nějaký filmy,
který jako většina autobusů už nenáviděla, jo, a takové ty situace, kdy se vzali omylem třeba jenom 4 kazety na celou cestu, mnoha hodinovou tam i zpátky, a pak ty filmy jako byly ve výsledku nenáviděný. Jo. Máš pravdu, že do dneška vzpomínám ty otrávené obličeje těch juniorů při cestě do Bulharska, kdy jsme přesvědčili se Zdeňkem Vavrušků, že prostě Hodný, zlý a ošklivý je to jeden z nejlepších filmů, a po 3 hodinách nás v tom autobuse nenáviděli. Já si jako zase z tohohle pamatuju, že jednu dobu frčel Ace Ventura jako několik opakování za jízdu, a fakt pak jako u některých se vyvolal takový Pavlov efekt jako nenávistí totální. Dobře, pojďme od těch, nebo zůstaňme u těch filmů. Jaký máš třeba oblíbený herce, ty zahraniční, jaký máš třeba český herce oblíbený domácí? Tyjo, fakt bych nerad na někoho zapomněl, ale to prostě... To se nám stejně povede. No, určitě. Ale fakt si myslím, i teď třeba na ty herce, spíš tedy starší, se koukám i z takového, já nechci jako moralizovat, ale z toho třeba, jak si dokázali udržet i v té těžké době jakoby ten charakter, jo, tak třeba vlastně pan Horníček nebo... nárožní, že jo, jo, Kopecký, který vlastně úplně si, Miloš Kopecký, si vzpomínám, jak vlastně tedy podepsal Antichartu, a tak ho to mrzelo, že přece pak vystoupil, tuším, že to byl rok 88, s tím slavným proslovem, tuším, že to byl nějaký sjezd spisovatelů, nebo my jsme úplně tenkrát byli ohromen, co on vlastně jako si dovolil, jo. Ale Rudolf Hrušínský, že jo, jo. To prostě člověk je miluje, když už je vidí, že jo, na tom, co dokážou předvést za tou kamerou, anebo na tom plátně, no, takže... Pojďme dál. Jaká je, Milane, tvoje oblíbená barva? A jestli víš proč, třeba jako možná k tomu nemáš důvod. Jako... No, přiznám se, že vlastně trošku na tom člověk jako musel přemýšlet, si říkal, no tak oblíbená barva, nebo jakou já mám rád. No a pak to rozhodlo, no, protože v mládí samozřejmě člověk rychle šípičet, a tak první, co bylo, tak prostě vontové. Žlutá je barva naše. Jasně, žlutý žlutý kvítek, nebo žlutý špendlík, ano, jako v klopě. Mimo jiný i Vaby Rivola složil vlastně písničku o rychlej šípek, kde já žlutý kvítek na klopu si dám. Takže jako žlutá, no. Dobře, takže vontové vítězí, jako to je klukovská jako trošku rebelia, to tajemno, jako výborné. Jaký máš oblíbený sport? Kromě taekwondo. Jasně. My většinou nemáme rádi, když říkáme jako taekwondo sport, ale je to vlastně sportovní aktivita. Ale je to tam pořád na prvním místě, a na tom druhém fakt fotbal, na kterým jsem vyrost. Fotbal určitě. No. Ty jsi hrál fotbal jako nějaké úrovni? Jo, docela fakt se mi podařilo se dostat, si myslím, i vysoko. A člověk z toho těžil. Jo, vlastně přes ten v uvozovkách vesnický fotbal, lešínský, vlastně už v 15 letech jsem měl možnost jít do Dynama České Budějovice. A je to mi zatrh otec s tím, že bych tam zvačil Budějící. Takže pak jsem šel v 17, ale myslím si, že jsem o nic nepřišel. Člověk si prošel tu dorostenecký věk v dorostenecké lize, což byly fakt nádherné zkušenosti. A pak vlastně, když jsem šel na vysokou školu, tak jsem přestoupil do tehdejší Škodovky Plzeň, která vlastně hrála první ligu, ale vlastně neprosadil jsem se v tom kádru. Ale měl jsem, že jo, člověk si zahrál proti Dynamu Kyjev tenkrát, proti ještě koho jsem tam, to tam byl takový slavný, to Dynamo Kyjev, a no teď mi to vypadlo úplně z hlavy. Jo, už jsem si vzpomněl, Ondro, promiň, a to bylo vlastně v Dynamu České Budějovice, který jako si mě chtěli uchovat, abych nepřestupoval do té školy Plzeň, tak jsem se zahrál proti Spartě Praha. Tenkrát Honza Berger ještě vlastně, ale byl to přátelský zápas. Ale se počítá. Přesně, a člověk na to má krásné vzpomínky, když prostě v tom Velešíně se to samozřejmě dozvěděli, Velešín 4000 obyvatel, tak si úplně vzpomínám, naši nikdy auto neměli, takže táta sehnal kluky Fandy, tak jsme měli sraz v hospodě a ten Velešín odjížděl asi jako s desatero autama se podívat. Velká vesnická výprava.
do Českých Budějovic, jo. No, to byla jiná doba, jiný cestování, dneska jako je to takový jako v fuzovkách lusknutý prstem a všichni jedeme někam a pomalu 10 aut, jako je výprava naše na taekwondo závody, jo. No, no, no. Tak jako jiná doba, no. A jaký máš oblíbený místo v České republice, jako kam rád jezdíš, jako že to je jako, já nevím, fajn turistická lokalita, nebo nějaký místo, jako kde třeba nalezneš nějaký klid a pohodu? Ty, já ti, asi jsem si říkal, že bych se fakt i kvůli té práci nestěhoval, že prostě fakt miluju ten náš jih, jo. Kde jsem se narodil, miluju fakt tu Šumavu, Novohradský hory, jo, ale i to naše okolí Velešínský, protože fakt je tam krásná krajina. Já jsem ještě zažil vlastně řeku Malši bez přehrady, ale ono i teď ta přehrada má svoje kouzlo, i když se tam samozřejmě nesmí koupat, tak se tam koupeme občas tedy jako v té vodě, kterou pak pije půlka jeho, tři čtvrtě jeho českého kraje, jo, protože je to přehrada na pitnou vodu, ale ta Šumava je nádherná. Ta to rozhodně. Jako je krásná, ale to nepopírám, že mrzí mě třeba, že jsem vlastně nebyl v Českým ráji, jo, který vlastně, ale rád jsem jezdil na vandry, protože vlastně mám i kamarády z okolí Berouna, Suchomasty, tak rád jsem jezdil i do českého Krasu. Mm-hmm. Brdy, že jo. Jasně, jasně. Tak tvoje mládí Brdy byla nepřístupná oblast, jako ano, vojenská. Ano. Dneska už jako se to uvolně, než možná můžeš prozkoumat ještě víc jako v současné době, než v dobách jako trampovského mládí. Co ve světě? Jako kam tě to táhne, nebo co je takové ta vysněná i třeba lokalita, kterou si ještě nestihl navštívit? Ondro, potíž byla to, že vlastně jak jsem byl to socialistický dítě, že jo, narozený v roce 61, takže vůbec člověk nepředpokládal, že se někam dostane. A díky fakt jako revoluci, pak najednou se otevřely hranice, tak první cesty, co nás jako by ty Trumpy tak vedlo, tak byly Rakouské Alpy. Takže jsme to tam fakt procházeli kluky jsme měli i si myslím docela zkušený horolezce. Já tedy nejsem žádný horolezec, ale jako i díky té fyzičce, kterou člověk měl, tak vlastně se někam vždycky vyškrábal. Takže to bylo nádherné. To Rakousko je nádherná země. Že jo? Rozhodně. A pak jsem to bral fakt jako, kam prostě se člověk tak podíval, tak se mu i líbilo. Jo. Můj kluk studoval vlastně akademii v Litvě, tak je to zase jiný kraj. Spolu jsme byli v Tallinnu, jo, takže taky. Jo. A vlastně rád vzpomínám i na New York. Spíš to bylo taková jako pouť najednou, když vidíš ty mrakodrapy. Nevěřil jsem tomu, že to na mě bude mít, že to bude mít takový zážitek, protože co si řekne člověk, no to je nádherné, ale žít bych tady nechtěl. No a ostatně i ten Roosevelt, to New Jersey, taky pěkný, ale člověk se rád vrátí domů. Všude dobře doma nejlíp. A obzvláště ve Velešíně. Ano, díky. Pojďme od toho cestování k té naší nejzavilejší činnosti, a to je taekwondo. Kdy ty jsi začal s taekwondem? Docela pozdě. V těch 27 letech, ale... To je sakra pozdě, promiň. Já si myslím, že jo, že? A úplně... A je to Ondro, fakt vidět i na tom fotbale, protože i teď, když si s těma klukama zahraju ten fotbal, tak prostě v té noze to máš pořád. Mm-hmm. A stejně tak i ty děti, proto jim říkám, važte si toho, že jste začali v 5, v 6, ale i v 10 letech, tak. Oni to tělo to nezapomene. Jo? No. Takže v tom jako mají náskok před náma, ne? Co jsme začali tedy takhle pozdě. Ale pomohla mi hodně ta fyzička, takže pak vlastně člověk, trošku se nám, já jsem tady po těch fotbalových letech v Plzni, co jsem byl, tak jsem pak přišel do Velešína, tam jsme měli výbornou partu a fakt jsme tenkrát vykopali i vlastně krajský přebor, což byla fakt opravdu na Velešín, na malý městečko, tak to byla velká soutěž, velká sláva. A pak se nám ta parta začala pomalu rozpadat. A člověk se začal věnovat jako víc sobě, cvičení, jenže co bylo, že jo, tak posilování, já zase nejsem nějaký kulturista, jo, ale člověk se tak chtěl líbit nebo udržovat. A najednou mi to přestalo, nebo najednou jsem se v tom necítil dobře a jsem si říkal, ale
takový karate třeba, jo? A tak prostě člověk si koupil knížku od Levskýho, Základy karate, a začal jsem to tam listovat a jsem říkal, to je ono, to je prostě něco úžasného. No a po roce fakt jako docela intenzivního domácího cvičení jsem se chtěl přihlásit do karate. Jsi měl takový samostudium karate? Jo, fakt. A i jsem to měl rozplánovaný tréninkový deník, každý den jsem jako třeba tak jako půl hodiny, tři čtvrtě hodiny prostě, jo, nějaké kliky a tady to věc, takže jsem byl připravený na vstup do oddílu karate. A ten se teda neuskutečnil, předpokládám, kam si vešel. Z takových zajímavých jako zase důvodů, protože vlastně chtěl jsem do Českých Budějovic, že jo, který měli fakt jako dobrý zvuk, že jo, faktor vlastně ne, trenér reprezentace a opravdu budějovický karatisti si myslím i v republice, ne, že měli dobrý jméno. A bohužel vlastně, jak jsem říkal, jsem předeslal, že jsme neměli to auto, tak autobus z Velešína jezdil do Českých Budějovic 6 hodin odpoledne nebo k večeru a další z Budějic jel v 10 hodin večer. No a karatisti měli tréninky od 6 a bylo to asi hodinu a půl a já bych tam pak musel strašně dlouho čekat. A tak jsme takhle jako jednou ještě s kolegou, s kterým pak jsem založil velešínský oddíl, jsme tak jako přemýšleli a najednou vidíme takový nápis taekwondo, korejské bojové umění. Mm-hmm. Tak jsme se tam šli podívat. A tam byl takový jako pán, docela se nám zdál strašně odměřený. No, typu doufám, na míru Galbače. Doufám, že míra mě jako nezabije, protože je takový jako namachrovaný, co chcete. A on to byl Míra Galbač. Jako, můj byl správný, pochopitelně. Co chcete, my jsme říkali, dobrý den, my bychom se chtěli zeptat, co to je to taekwondo. Protože se chceme přihlásit do karate a ty Míru znáš, tak do karate se nepřihlašujte, tak on je nejlepší. Takže to rozhodlo. Direktivní reklama. Ano, ano. A ještě navíc tam ty tréninky byly od 7 do 9. A já jsem to měl úplně nádherně, že pak jsem se jako tak nějak zrelaxoval, protože ty tréninky fakt byly tvrdý. A volně jsem došel na nádraží a pak jsem měl autobus. Volně jsi se dobelhal. Dobelhal, tak, protože to... Bohužel Míra, nebo možná bohu dík, Míra s Petrem Váchů, že jo, který založili vlastně první ten oddíl pedagogu taekwonda v České republice, tak vlastně si sebou přinesli všechny ty zvyky z těch karatistických oddílů, takže posilování, protahování a pak ty rvačky. No. Tak jako cesta do tělocvičny taekwonda velmi zajímavá, jako, ale ne nepodobná jako jiným příběhům, které slýchám, jako od řekněme soukmenovců a podobných řekněme věků narození a začátku cvičení taekwonda, že člověk přišel na karate a byl na taekwondu. Takovéhle příběhy byly hlavně v Praze. Ale jak ty vnímáš vůbec ty začátky? Jako jsi říkal, jako, že trénink je náročný, tak jako, jak jsi to vnímal? Samozřejmě asi vnímání 27-letýho dospěláka je sakra jiný. Jo? Přesně tak. Vnímal jsem to, byly to krásné jako roky. Jo, samozřejmě, že teď už člověk má jiný náhled, že jo, tohle, ale bylo to fajn. I jsem klukům z pedagogu za to vděčnej, Mírovi i Petrovi, protože a samozřejmě i Rostěvi Kaňkovi, který v té době už vlastně měl modrý pásek, že jo, a jiným. Ale byla to dřina a člověk opravdu tu fyzičku měl a hodně mu pomohla. Že fakt v tom to byla si myslím i taková velká devíza, no, z toho. A co tě na tom nejvíc bavilo tenkrát? Jako, čím tě okouzlo třeba i taekwondo? Ne, kromě toho, že Míra řekl, jako, taekwondo je lepší a basta a to byl nainstalovaný názor? To je asi opravdu fakt jako i ta technika, protože tenkrát vlastně jsme se hodně koukali i na toho Rostiu, Roman Špindlerů a dokonce vlastně teď u nás v oddíle ve Velešině Pavel Šmídů, jo, jeden taky z prvních, který se měl pak nějakou, že jo, přestávku, teď se vrátil do Velešína vlastně a v současné době je třetí, možná už čtvrtý dan, že pokud se uskuteční danové zkoušky, takže ty kluci byli dál než začátečníci a fakt se mi líbila opravdu i ta kopací technika, kombinace, jo, vlastně a procvičení celého těla a myslím si, že fakt jako i ty sestavy, všechno ten, opravdu ten systém byl pěkný. No a pak samozřejmě, když byly ty první exhibiční vystoupení, tak to jsme byli úplně učarovaní, ať to přijeli korejští instruktoři, anebo i Jugoslávci, tehda Jugoslávci. Tak to naprosto chápu, protože to byla ta
špička, najednou prostě to bylo takový to jako šáhnout si na hvězdy nebo zjistit, co všechno se vlastně dá jako v té top lize tehdejšího. Možná, když se dneska napodíváme na některé ty exibice, třeba jsem před lety viděl exibici s tehdy instruktorem, ale dneska s velmistrem Wangem a s dalšími, dneska už velmistry z roku 83 z Norska, tak je to takové úsměvné, jako, ty výkony jsou tam jako hodně hustý, pořád z dnešního doby, ale když to srovnám s dnešním třeba korejským demo týmem, tak jako, to si říkám, no tak jasný. Pěkně jste to cvičili, pánové důchodci, ale teď už zase je to třeba taky ale někde, samozřejmě někde. To je vývoj asi v každém jako, řekněme, sportovním odvětví. A člověk se chtěl vlastně taky vyrovnat, taky se to chtěl naučit. Tak to byl fakt takový hlavní hnací motor, no, že opravdu se to chtěl naučit. A když to srovnáš s dnešním pohledem, respektive s dneškem, jaký je tvůj pohled jako na to taekwondo po těch třeba 30 plus letech? Měl jsem ti jako jedno takový zajímavý setkání. Tuším, že to bylo na ČT, byly cyklotoulky a zavítali taky, přicestovali taky do Velšína. A starosta to nějak domluvil, že prostě tam je taky taekwondo, tak oni to chtěli poznat. Dělali to, já už se nespomenu na ty jména, dva kluci, jeden kameraman, jeden vlastně jako mluvil, provázel tím pořadem. A on, já bych se to chtěl zkusit. A jsem říkal, no tak dobře. Tak jako jsme šli spolu cvičit a už jak jsme začali cvičit, jsem říkal, ten něco dělal, ten kluk. A pak samozřejmě chce zacvičit tul náš nějaký. A pak z něj vypadlo, že asi 10 let cvičil karate. A říkal, ale ten váš tul, to je něco úžasného. Že prostě se mu líbil jako ten pohyb, jo, i ten sine wave, to zpevnění a tohle. Tak fakt po těch letech si myslím, že to taekwondo se mi líbí pořád víc a víc. Jo, že zase v tom nacházíš zase pořád jako něco jiného. A hlavně člověk se chce jakoby furt zlepšovat uměrně věku. Jo. Nemá smysl si říkat, že budu lepší a lepší, naopak. Ale je to takový správný, dobrý pocit. No, je to pořád to, že se nějak hejbeme. Že se hejbeme. A děláme svý mysli a tělu. No, tělu spíš nedobře, ale když se pak z toho probereme, tak vlastně jsme spokojení. Já nevím, jako, přesně, no. Jo, tak to je. Krát třeba, jako, ty jsi jako úplně moc nezávodil, co si pamatuju si tě jako závodníka velmi úspěšného ve veteránech, jako absolvoval si několik mistrovství Evropy, mistrovství světa, tak krát ta disciplína soutěžní, ale můžeme říct i vlastně část taekwonda, která tě jako nejvíc baví, nebo no, prostě nejvíc baví, jako, co je taková ta, jako ten tahák, jako, že řekneš, v tomhle jsem dobrý, nebo, ani nemusím být dobrý, ale prostě jo, to mě nejvíc sedí. To, jako, to, tohle. Hele, ono, vlastně, když člověk založil pak ten oddíl, tak u nás, když začnu takhle ze široka, tak u nás hodně vlastně v té sportovní kariéře udělali moc, nebo pomohli tomu Velešínu hodně bratři Kubíni. Pamatuju. To byli závodníci, že jo, a který fakt jako tam rozjeli, protože člověk přece jenom zkušenosti neměl tak velký, sbíral to postupně a kluci se do toho dali dobře ve spolupráci s, dneska si myslím, že už je to pan profesor Perič, tehdy vlastně, že jo, to byl mladý kluk a oni fakt spolupracovali, připravovali tréninky, bylo to fakt vymakané. Jo, to si pamatuju, to bylo opravdu takže velký skok v taekwondo vývoji. Ano. A takže vlastně tam byl jakoby ten, jakoby pořád ten sportovní boj. A v tulech jsme vždycky tak nějak vypadávali, pak člověk taky na chvíli se tak nějak odmlčel, nebo vlastně spíš tak trénoval ty děti a to. A v té veteránské kategorii, jestli tak nějak, bral jsem to pořád tak komplexně, jo? Že nerozlišoval člověk ten sportovní boj, tul. A naopak pak jsem byl i rád fakt i třeba ten výrok, jo? Že člověk zase si oprášil, naučil se ho prostě líp. A hlavně fakt si myslím, že to platí jako pořád i pro ten život, že ta parta udělá hodně a my jsme fakt v té když se vrátím k té veteránské reprezentaci, tak jsme tam fakt měli dobrou partu. Mimo jiný, že jo, z úspěšných závodníků, ať to byl prostě Jarda Vomáčka, že jo. Měli jsme dobrý trenéry, Honza Mraček, Honza Klaška, jo, takže vlastně fakt, který zase byli draci, věděli, zase měli jiný systém těch tréninků,
nám to pomohlo hodně a takže si myslím, víš, že nejde říct, mě bavilo tohle, tohle. My jsme to brali tak jako komplexně, mm-hmm. jo, že vlastně no. posiluješ celé tělo a vlastně to, co si nacvičil pro masugi, tak vlastně využiješ i vlastně v tom tulu, ale i vlastně v tom výroku. Jo, super, super, jako jsem za takovou odpověď rád, nejsem zklamán rozhodně, protože jako někdo to tak má, že vlastně jako je naturlén a zase někdo jiný jako si užívá tu komplexnost a to je na tobě vidět a slyšet. Když se budeme bavit o tom sportu, těch sportovních úspěších, tak čeho si vážíš nebo čeho si dosáhl, co je pro tebe takový to, že jako jsi na to pyšnej? No, asi fakt ten svět, protože přece jenom pak v těch 50 už se ti nechce tolik jako něco dělat a ten Honza Klaška, když za mnou přišel, protože budovali vlastně jakoby ten tým a chtěli ho mít kompletní, mm-hmm. tu veteránskou kategorii a teď já jsem si říkal, no ježiš, se tréninky a zase něco mučit to tělo, ne? Ale bylo to fajn, fakt jako člověk toho nelituje a úplně si vzpomínám, teď už jsem ti to taky jako kolikrát zmiňoval, jak jsem tě uhnal a Ondro, prosím tě, já potřebuji naučit sosán, že jo, protože to je hrozný tool, který se může stát, že taky se v půlce zastavíš a nevíš, jak dál. Takže bylo to takový hektický, ale člověk se na to jako nějak připravil, pak nakonec to dopadlo jako i dobře a jsem si říkal, tak, po mistrovství Evropy a tam teď mám konec dobrý. A ono přišlo mistrovství světa. A takže fakt jako, a mně se tak už nechtělo nic dělat, protože před tebou vlastně je ten červenec, srpen, a ono prostě tam to soustředění a tohle. Takže fakt asi to mistrovství světa, no, že to i tak dobře dopadlo a že vlastně člověk překonal tu lenost v uvozovkách a dal se do toho. No. K lenosti se ještě dostane, ale jako nedovedu si to u tebe jako znám moc představit, ale dostaneme se k ní. Na koho vzpomínáš jako svého neoblíbeného a možná třeba jako jestli máš i oblíbeného soupeře. A řekni nám třeba proč. No, neoblíbenýho fakt, to byly ty začátky, to byl ten Martin Břeň, který, a to neznamená, že ho nemám rád jako člověka, ne, že jsem to ho hodně, jako to. Hodně dlouho neviděl, ale byl to nepříjemný soupeř, který fakt jako jednak byl i vyšší než já, samozřejmě nohy dobrý a pak jako myslím si, že i do dneška můj hodně dobrý kamarád Jirka Gazda, protože vždycky jsme se spolu sešli v tom pavouku, třeba po druhým, třetím zápase. Já jsem s ním vždycky prohrál, nikdy jsem s ním nevyhrál. Takže, v Tulech nebo v Masugi? V Masugi. Masugi. Aha, no, no, takže jako fakt Jirka to byla moje vlastně... Kva nemesis? přesně tak. Takže asi tak, no. Pojďme k té současnosti, co ty v téhle covidové době, jak se ti daří trénovat, protože já jako si nedovedu představit, že ty Milane netrénuješ, protože to na tebe prásknu. Ty jako, pro mě je to vzor a já se to stydím, že nejsem ani jako z desetiny takový jako ty, že ty každý ráno cvičíš. A teda jako ráno, já jako pro mě v noci. Popiš to. Ne, to zase, hele, zase uteču od sebe trošku a myslím si, že asi oba dva tedy obdivujeme třeba Rostu Kaňku, který je úplně jako skřivánek, jo? Nebo jak to nazvat. Jo, to nechápu. To fakt jako já taky ne. Spíš teď, hele, i díky zaměstnání a tohle fakt přes ten pracovní týden, tak stávám kolem tý půl sedmí, před půl sedmou, a pak fakt na sebe vychrstnu studenou vodu. Mimo jiný, hele, už jako se mi podařilo přesvědčit i třeba Hanku Císařovou od nás. Promiň, já myslím teď, že řekneš, že se ti podařilo přesvědčit radnici ve Velešíně, že by vám zavedla teplou vodu. Jak si nebudu představit důvod, vychrstnu na sebe studenou vodu. Ale ono to mělo takový, já se vždycky do něčeho zblázním a tady to bylo, že jsem pravidelně býval třikrát do roka nachcípanej. Mm-hmm. A jsem říkal, tak to ne, to musí člověk jako změnit a začal jsem se otužovat, ale to už je fakt takových možná 15, možná i 20 let. Mm-hmm. No a v začátku jsem taky býval pravidelně i přes to otužování nemocnej, ale teď fakt musím zaklepat, že si myslím, že to pomáhá, ale samozřejmě v covidové době, že jo, teď se viděl ty celebrity, teď se to tohle otužovalo a plavali, já nevím, půl hodiny a to já bych asi umřel, takže jako, nevím, jaký to má ten efekt, ale pak fakt se snažím tady po tom vychrstnutí studené vody, pak fakt se snažím tu jogu a to byly i ty počátky toho taekwonda,
protože ono to i souviselo s tou zdravou výživou, jo. Protože jsem si říkal, no, Herdek, teď to, aby prostě ty nohy se zdvíhaly, tak prostě se musím nějak protahovat. Tak člověk študoval ty šaolinský mnichy a zároveň s tím přišel. No a co oni tam jedli? No fazole jenom. No tak prostě to musím maso pryč. Tady to, takže to mi tedy nezůstalo, ale zůstaly mi fakt jako to, ta yoga a to se cítím jako fakt dobře. Hmm. A pojďme k tomu covidu. Jak se ti daří trénovat nebo jak vůbec válčíte vy ve Velešíně s covidem? Jsem rád, že fakt teď máme tam i, myslím si, dost velkou trenérskou základnu, takže fakt, a hlavně jsou to už že jo, lidi v dospělém věku, a tak jsme fakt najeli na ty online tréninky, já jsem za to rád. Jo. Takže se jede online a zatím jsme se nedostali ani že jo, na nějaký soukromí, kdyby byl žák učitel v těch dvou, což bylo jako možný, tak tomu jsme se ani nedostali, ale je to fakt těžký. Už si přejeme a modlíme, aby jsme mohli začít. Trošku si do tebe rejpnu, taková válečná ponorka. Jo, přesně. Ale jo, takový naodlačení. Přesně, ale já jsem věděl, že to přijmeš i dobře, ne? Jsem říkal, a já mu to tam musím Ondrovi napsat, ne? Že jak jsem vlastně ve seminář, tak jsem říkal, Kobuxov, tak to hned musím. Ale ta moje mílka, nebo to, ta ne úplně správná interpretace přispěla k tomu, že jsem právě zjistil o tobě tu modelařinu. Tu modelařinu. Což pro mě jako super zdroj informací, takže možná nějaká nepřesnost jako pak vede zase k dobrýmu odhalení v takovým kamarádském vztahu. A když jsem říkal jako lenošení, nebo ty jsi říkal lenošení, tak co tě zvedá z gauče? No, z toho gauče, no. Já jsem slyšel, jako, že už jsme nějaký podcasty natáčeli a teď to bylo, no, abych jako nepřibral nebo nepřibrala a abych se vyšla do kávy a takový, ale tak co zvedne tebe jako Milana Prokeše? No, je to fakt, že my jsme teď taky vlastně těsně před tím covidem jsme rozjeli takovou vlastně akci, kde jsem myslel, že to samozřejmě rozjedou naši trenéři, který na to mají věk hlavně a figuru. A že to bylo takové cvičení pro veřejnost, protože čas od času mě zastavovaly ty maminky i tatínkové a že prostě mě nebaví zase tak úplně přesně, že o tolikle stupňů, takhle, tohle a že spíš by se radši zamakali. A hodně úspěšně to vede řada škol, že jo, konkrétně Honza Mraček, vlastně Kluci Chaloupku, jo, v Lišově, jo, a to jsem říkal, to by byla škoda. Tak vlastně jsme trošku něco rozhlásili po Velešíně. A samozřejmě z trenérů nikdo neměl čas, tak jsem tam šel já a úplně jsem se zděsil, protože na ten první trénink přišlo asi 40 ženských a jeden chlap. Takže jsem říkal... A ten tam přišel s manželkou. Takže to může být docela dobrý průšvih, jako i doma, ale ne, jako fakt zase, takže mám tolerantní manželku, takže to dopadlo dobře, fakt jako i ustálilo se to na takových 20-25 holkách, který fakt pravidelně chodí. A tak i tady to člověka zvedne, jako, že si řekne, no tak přece tam nebudu jako lemra. Ale protože zase se přiznám, že musí být člověk soudnej a ne, že by se nechtělo třeba úplně jako závodit nebo trénovat s těma mladýma, ale ono to Ondro strašně bolí. Pak když bolí, myslím, nebo strašně dlouho se to hojí. Už teď. Jo, 14 dní a on je to hloupej koňár a já si říkám, no ale já musím zase pak přecvičovat. Teď nemůžu přecvičovat, že mě kopnul tenhle stand, tamhle jsem dostal o to. Takže už je to takový ústup, jakoby pomalu do toho pozadí. A tady to fitness je pěkný. To je jako... A máte to zaměření jako právě na fitness, jako cvičení tohle? Jako na fitness, ale já jsem to avizoval hned na té první hodině. Jsem říkal, já nejsem fitness trenér, ale využiju toho, co vlastně v taekwondu děláme. A myslím si, že vlastně jako, že jo, všechny ty cviky si myslím, že tu postavu vám nějak vymodelujou. Jo, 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 jo. Takže zatím to funguje a fakt jsou i některé holky jako dost zažraný, ale hlavně, co úplně mě překvapilo, některým to dost dobře jde, ať jsou to prostě třeba abcumoky, jo, tak úplně koukáš. Pak najednou bez nějakého koliv, aby si vysvětloval přesně nápřeh na Songkal, tak holky zkuste tady to. Aha, Songkal Dung. Jsem říkal, no to bude asi docela těžký. Zkuste si představit, jako jich chcete dát facku. A ono to jde, jo, takže ono opravdu.
zase rozvíjí do tvoje edukační možnosti, schopnosti. A ještě poslední otázka v tomhle projektu. Jako, řešíš ho ty nebo někdo za tebe jako teďka v covidu jako online, nebo to teďka jako usnulo? Jo, díky za tu otázku, protože fakt máme stejně jako vy, ve svém středu nebo v oddíle najdeš zajímavý lidi, tak i u nás vlastně Jana Mikešu, která vlastně 3 roky pracovala pod profesorem Kolářem, fyzioterapeutka, a jinak mimo jiný taky akční bojovnice a všechno, dřív dělal taky karate tady v Praze vlastně, pak tady se odstěhovala na jich, nebo spíš vrátila se na jich, a tam je jako fakt moc pomáhá. No. A s tou děláme vlastně online tréninky a i ona do toho dá vlastně takový, aby se jako tomu tělu tolik neublížilo. No. Milane, děkuji za krásný rozhovor. Doufám, že pro posluchače a následně diváky to bude zdrojem spousty informací o tobě, že jim to přinese i nějakou další cestu, kam se rozvíjet, jak se dá cvičit, jak se dá zabývat taekwondem po více než 30 letech cvičení. Mé přání tobě, ať je to další 30-50 let, a zase si za pár let třeba nebo za pár měsíců o tom pokecáme a doufám, že si budeme říkat, že to byl tenkrát ten covid a to se nedalo cvičit a že na to budeme ve výsledku vzpomínat s dobrým. Já ti díky za pozvání a fakt jsem rád, že i vlastně tady to děláte, protože fakt, jak říkáš ty, pro někoho třeba to může být nějaký, jako nějaký impuls, nebo protože vlastně ty zkušenosti sbíráme, kde se dá, že jo, a je to fakt takový, možná i to slovo na závěr, že fakt asi člověk by se měl učit pořád, jo. A fakt ti díky i za to, co prostě děláte i vy. A vlastně Songkal je pro nás taky klub, jednak kdy i už začínají jezdit někteří tvoji žáci na naše soustředění a většinou jsou tam fakt jako za ozdoby. Takže i tobě gratuluju k tomu, že tam máte takovouhle partu, to je vidět. Jako. Díky a přeji ti, ať se daří a ať vy máte nadále tu skvělou partu. Díky moc.